Čau lidi, já vás tam tohle videa. V tomhle videu hrajeme hru Taxi Driver, stále se vidím na TikToku, takže vezmeme si prvního pasažéra, Trey Key, OK, a jedeme pro něj. Tak, hej, bacha ty vole. Tam úplně vyjel blázen. Každopádně můžeme strát střechu dolů takhle, dáme ze střechu dolů, ať si chillujem. A to je krásný den. Okay, what's up bro? To je nějaký to. Yo. Čau kámo. Tak jo, tak jdem. Celkem dálka, Let me play something. Hele, zahraj si co chceš tady, mé rádio je tvoje rádio. Yo. Yeah. I can feel it, yeah. Prašle, děkuju. Yeah. Ty, klid, Yeah. Šéfe, prosím, Yeah. klid, OK, nemusíš mě, to je jasně, Didi, chápu, jasně, Didi, klid, klid. Neboj se, šéfu, jedu, šéfe. Nekoukej tak na mě. Nekoukej tak na mě. All right, my music time. Yo, Moc that's to the nejde, bass, prosím, yeah. přestaň. Když tady necháme tě bejt, už tady máme, tak. Díky za prašule, šéfe, je hezky, špic, tak. Tak si kupíme pivo. No jo, kamarádi, hele, bez piva to není jízda, chápete? Vysílač na drobky, dál si vezmeme samozřejmě baseballku. Nikdy nejte, kde je potřeba nějaká sebeobrana. Tady si vezmeme, no jasně, to je jasný lidi. To je jasný. Tak a samozřejmě k tomu potřebujeme i zapík. Tak. A co je nejlepší sebeobrana lidi? Co je nejlepší sebeobrana? Je to tak, revolver. Takže máme revolver. Cukr, moc. A já bych řekl, že náš výbava je zatím celkem OK. No nic, tak jo, berem ho. Přepneme si muzičku samozřejmě. Chceme tady nějaký, no jasně. Ne, pivo, ne, mi tady bylo pivo. Hej, ne, pivo. Pivačko, dobrý. Chcete taky trošku pívečka? Hi there. Zpět, nádej. My music now. Tam chcete pustit? Yeah, I'm still on the call. Move the Jo, capital bezít. before Asia opens. Don't quote. Já se omlouvám, já se omlouvám. Já jsem tady zmačkl tlačítko. No kamarádi, každopádně, tohle to byl omyl a já se moc omlouvám. Chudák pán chodal na burze zrovna. No nic, tak to tady jsem. No nic, lidi, no ups. Podívejme se pejská, no jo, ty jsi takový chlupáček, no pí. UGG. Ty brďo, to je nějaký neandertálec lidi. No nic, tak uvidíme, jestli vůbec zná, co je jako auto, ty brďo. Tak, ty brďo má nějaký palác, nebo jak se tomu říká, Dobrý den. Unga? Jasně, jedem, šéfe. Oh. No jasně, to taky umím, podívejte. Hej, nemáte mi tady, dej mi to, hej. Dej mi to, nebudeš tím tady. Bunda. Tak. A máš tady, ne, šéfe, nechte mě, pane, jau. Hej, jau, já bych tady potřeboval, hej. Bunda. Šéfe, klid. Kde jsi to vzal? Bunda. Dej mi to. Bunda. Tak, ty nosal kombíčka jako blázen lidi, jako blázen. Bunda. Ježiš, bouračka málem. No nic. Hej, pozor. Ty brďo, ježišmarja, ty vole. No nic. Bunda. Díky za prašulky. Na stranu, děkuju. Tak, máme $240. Něco bychom si mohli koupit. Taser, ten už máme odemčený, jo, ten si vlastně taky vezmu do auta. Tak lidi. No tak, ne. Můžeme si lidičky koupit tady skunka. Koupíme skunka a koupíme si sluchátka taky. Tak dáme ho takhle tady, patrně. A on prdí. Já si tady můžu otevřít takhle, no nic, tak. Já si tady můžu otevřít takhle šuplíček. Tak, dobrý. A sluchátka? Byste si můžu dát na hlavu? Ty brďo. To hraje bangry. Aha. Tak, máme sluchátka. Tím pádem. Tak. Zavřeme. Taser. Chápeme. Tak, zavřem to. Tak. No nic lidi. Morgan W. OK. Jedem pro něj. Dáme si střechu nahoru, aby jsme vypadali trošku profesionálně, že jo, to znáte. Dáme si bás. Dobrý den, pane.
Ty vole, pane, počkejte, já jsem si něčeho všiml. Pojďte sem, dejte mi tu masku. Pane, fuj. Šéfe. Fuj, ty máš jebáku, kámo. Fuj, já úplně to mačkám přes tu masku. Na vás už ne. Tak. Víte, pane, dřív jsem ani nekouřil. I dělám druhý den už to, taxikáře a... Ježiš, pardon. Ježiš, pardon. No nic. Ježiš. No nic, to už nechcem. Děkuju. Jo, tak. Proč mi tady vzdycháte v tom autě? Díky, čus pejc. Sluchátka, nechci. Máme 246 korun, můžeme si něco koupit. Sleep spray. Můžu tím uspat sebe. Dozadu. Další objednávku, prosím. Milton C. Ten je hnedka tady kousíček. Já jsem se nekoupil cígo. No nic, tak dáme si poječko. Čau kravičko. Chcete taky? Nemáte tady cíček, ty brďo. Ježiš Maria. Co to děje? Fuj. Mlíko, počkejte. No nic. Hej, co mi připínáte tady banger? No, mu? Jo. Ježiš, pardon. Já se omlouvám, já jsem si nedal přednost. Ne, paní. Paní, já jsem vás varoval. No jo, tak. Vy brečíte, paní? Tady máte mlíčko. To vy teda smrdíte, paní. Paní, já se omlouvám, ale prostě tady smrdíte, čus pejc. Ježiš, tak ta se rozsekala, jako blázen lidi. Tak potřebujeme doutníček, no jasně, to je jasný. Tyjo šéfe, pozor, nekam, pozor na cestu do hajzlu, to nás má neural. To jsi nějaký boxer? Right. Šéfe, já jsem jasně, hej, dobrý. Combo. Tyhle, ty taky máte trošku jebáčku. Tied. Ukažte, počkej, ukažte mi tu rukavici. You collect. Jo. Hej. Stop. Ty bro, to je nosánek, počkej, ukaž. Já mám tu nos. Počkej, šéfe. Tak. A týpeček spí, co to znamená? Fuj. Let me Ježišmarja. play something. Šéfe. Hey. Hey. Ježiš, pardon, ježiš. Šéfe, víte, co dělám? Já nemůžu dát pozor na cestu. Tohle to nemá nic společného s vaší kůží barvy, teda barvou kůže, OK? Ježiš, kde je? Bye, have a great time. Ale jsem... No nic, lidičky. Tak, černý pasažér přes palubu. No nazdar, šéfíku, ty brďo, tak ty teď hodně včelu, viď? Čau. No jo, ty máš už takhle zapalit, no jo, šéfíku. Looks víc. weird. Kamaráde, já mám taky. Na zdraví. To je parádička. Tyjo, šéfe, dobrá cipička, já si ji půjčím na chvilku, jo, děkuju. Smooth. Taky, ty brďo, no. A co šéfe, jak jinak jde? Ježišmarja, Ježiš, tam. Viděl jsi to, šéfe? Ty jsi neměl vůbec nic, a tady úplně na sračku, no nic. Jo, další, mě už to je jedno, kámo, nejsi. Hey, no. watch it. Pardon. A jsme tady, šéfe. We done? Jo, jasně. Jo, počkej, čepičku. Hej. 4 hvězdičky, no tak vidíte, ježiš. Ten byl úplně chill. Tak si ho koupíme, viď? Je? Se necháme dozadu. OK, reggae bylo dobrý, ale teďka je na čase zpátky na náš džemísek. Tak. Clyde B, jasně. Tak jdeme. Hello. Čau. Tak jo, kam jdem?
Dobrá čepička. Tak, teďka jsem kovboja. Woo! I'm calling that a clean getaway. Pane, ty vole. Yeehaw! Pane, Best taxi pane, I vy jste ever úplně robbed. nebezpečný. Pane, Road. pane, prosím, Yeehaw! pane, klid. Let me turn my music. Dobře, jasně, posibíčko, ale žádný. Okay. Ježiš, pane, pojďte Let zpátky. me get my music right. Pane, Don't tell me you Počkejte. actually used that thing. pane, položte to. Pane, položte to, prosím. Já se bojím. Yeehaw! Best taxi I ever robbed. Pane, pojď to. Road. Pane, Yeehaw! tak, to nečekal. Takhle, rychle, nůž. Samozřejmě, tam jste jenom bezpečí. Tak, tamhle, Oh, what happened? nevím. Jestli jste pěkně nebezpečný, šéfe, takže... Don't tell. Hey. Ow! Hot damn. Ty brďo. Rychle. Jo. Tak, rychle, ještě ustíme. Pán má zbraně, to je nebezpečný. Tak, rychle. Na stranou. Pán si myslel, že nás tady přeto. Ale on nečekal, že jsme vybavený. Jsme vybavený jak blázen, kamarádi. Jako blázen jsme vybavený. Čepičku? Jo, díky. No jo. 6-7! 6-7? 6-7! Cetlajku, viděl jsi to? No nic, je mi to líto, šéfe. Tak, lidičky. Asi trošku. Díky moc, kámo.